Tak dobrý den. Já bych vás nejrád přivítal na druhém dnu, dnu antikapitalismu, na přednášce s názvem 200 let od narození Karla Marxe. Nejprve bych rád ještě uvedl nějaké záležitosti ohledně organizační záležitosti. Za prvé tady můžete podepsat na tom stánku petici za dostupné bydlení. Za druhé stranu můžete koupit naše materiály z Odritu a různé brožury. A potom bych rád ještě řekl, že je tady taková věc, že tady natáčíme a kdo nechce být na kameře, tak se přihlašte a kamera na vás nebude najíždět. A teď už bych rád uvedl našeho řečníka, je Jan Májíček, je to člen socialistické Solidarity, vystudoval filozofii a politologii a teď je doktorandem na politologii. A teď bych mu rád tedy udělal slovo. Děkuji za slovo, děkuji, že jste přišli. Naším tématem tady po ránu je Karel Marx. A asi není potřeba nějak diskutovat, že Karel Marx byl jeden z nejvlivnějších myslitelů a konec konců směr, který se po něm jmenuje, měl zásadní vliv na socialistickou politiku 19. 20. pravděpodobně i 21. století. A v jednom ze svých děl v 18. priméru Ludvíka Bonaparta napsal: a tak jako v soukromém životě rozlišujeme mezi tím, co si někdo o sobě myslí a co dělá, a co skutečně dělá, musíme tím spíše rozlišovat v dějinných bojích fráze a domněnky jednotlivých stran od jejich skutečného organismu, od jejich skutečných zájmů, jejich představy, od jejich reality. A pro Marxe marxismus vlastně asi není lepší výrok, který by popsal to, jak byl Marx a marxismus vnímán a co se s jeho politikou, s jeho teoriemi stalo. Ani nedávný květnový výročí 200 let od jeho narození vlastně nevybočilo tady z tohohle citátu. A zejména v českém prostředí jsme mohli číst celou škálu nejrůznějších názorů, vyjádření ke Karlu Marxovi a k marxismu. I mezi ty jedny nejobskurnější patřilo mem, který na sociálních sítích vyprodukovali mladí křesťanští demokraté, mládežnická organizace KDU-ČSL, která obvinila Karla Marxe, že chtěl vyhladit Slovany a Židy. Ale od těch jako úplně obskurních přes nejrůznější pokřivení, nepochopení, vlastně dezinterpretaci, jsme mohli číst i v médiích, které jsou levici nakloněný. To není ale žádný moc velký překvapení, když se podíváme na to, v jakém kontextu se ve střední Evropě, ale nejen v ní, jako levice nacházela. Když jsme zašli trošku dál, do konce 70. let, tak ve východní Evropě vidíme, ale i v západní Evropě vlastně vidíme jednu porážku za druhou. Maďarský filozof Tamáš udělal takový seznam, který je malinko depresivní, a doufám, že tady slunné počasí to vyrovná, že nebudeme úplně depresi. A Tamáš píše: léta 77 až 79. Italská komunistická strana se přidává na stranu buržoazie, Vatikánu a tajných služeb v boji proti krajní levici, přivolává NATO, navrhuje úsporná opatření. Rumunský režim Nikola Ceaușescu přichází od národního komunismu k nefalšovanému fašismu s částečně maoistickou výbavou kulturně revolučních technik užitých proti etnickým menšinám. Otevřená perzekuce menšin. V roce 79 začíná dlouhá vláda Margaret Thatcherové, Labour Party je poražena, její levé křídlo zvlášť, a posune se doprava, hornická stávka je poražena, odbory jsou poraženy, privatizace, rozpočtové škrty. Rok 81, vojenský puč v Polsku namířený proti dělnickým radám. Léta 81 až 82, Mitterrandův a komunistický program Komin je pod tlakem odvolán. Německá a rakouská sociální demokracie se staví na stranu Sovětského svazu proti Solidárnosti a na stranu USA a Thatcherové proti Mitterrandovi. Separatistický nacionalismus a tržní reformy zcela dezintegrují Jugoslávii. Východoněmečtí intelektuálé hromadně emigrují na západ. Západoněmecká krajní levice skládá zbraně a rozpadá se, částečně se přeměňuje v zelené.
různé verze evropského socialismu, demokratické, reformistické, represivní, diktátorské, emancipační a autonomistické, se všechny společně ocitají na cestě k zániku. Tak to je taková perspektiva, ve které vlastně i československá radikální levice potom malé zbytky, vlastně jednotlivci, kteří byli na počátku 90. let, se ocitli v úplné izolaci a vlastně bez nějaké perspektivy. Na druhou stranu je to ještě jeden kontext, trošku současnější, který dává mnohem větší naději pro Marxovy myšlenky dneska. Není to tak dávno, co na prezidenta Spojených států kandidoval Bernie Sanders, který se otevřeně označoval za demokratického socialistu a možná by i usedl v ovalné pracovně nebýt hanebné zrady demokratické strany. V Británii je otevřený socialista Jeremy Corbyn, šéfem Labour Party, a jeho stínovým ministrem financí je zlořečený trockista John McDonnell, který nedávno představil hospodářský program Labour Party představitelům britského průmyslu s tím, že cílem je socialismus. Samozřejmě to není ten socialismus marxovského typu, to je taková spíš sociálně demokratická verze. V každém případě ten slogan o tom, že by Británie měla být socialistická, nabírá na obrovské popularitě. Ve Francii v prvním kole prezidentských voleb Jean-Luc Mélenchon získal téměř 20% hlasů a přes různé ústupky, prohry, hnutí Podemos ve španělském státě vnesl do politiky diskuzi o elitách a o jejich ziscích. V Portugalsku koalice socialistů a komunistů se snaží čelit úsporným opatřením Evropské unie. Celé téhle vlně levicových politiků a různých znovu zažehnutí a socialistických ideí předcházela ještě jedna vlna, kterou si možná někteří pamatujete, a to je vlna alterglobalizačního a protiválečného hnutí. Alterglobalizační hnutí v roce 2000 v Praze bylo 20 000 lidí proti zasedání Měnového fondu a Světové bance. V létě stejného roku potom 300 000 lidí protestovalo proti G8 v italském městě Janově a řadě dalších měst. Protiválečné hnutí proti válce v Iráku zmobilizovalo největší demonstrace v dějinách lidstva. Několik desítek milionů lidí protestovalo po celém světě v jeden den. No, takže tenhle ten kontext se zdá být mnohem lepší než ten kontext konce 70. a 80. let. Já bych ve svém úvodu se snažil Karla Marxe zasadit, ho prezentovat trošku jinak, než bývá. To je prezentována jen taková jako akademická figura, která se dělá v čítárně Britského muzea. A bych ho spíš chtěl představit jako, nejen jako teoretika, ale jako aktivistu, revolucionáře. A jehož teorie a politická praxe vlastně mají co říct i pro antikapitalisty v 21. století. Karl Marx se narodil 5. května 1818 v městě Trevíru jako syn vzdělaného židovského právníka Heinricha Marxe. Na vysokou školu se zapsal v Bonnu, kde se chtěl věnovat právu. Jako všichni jeho vrstevníků tehdejší době se i on věnoval poezii a tato jeho touha ještě potom zesílila, když se jednoho léta seznámil s Jenny von Westphalen, která se nakonec stane jeho ženou a neoddělitelnou pravou rukou, která bez které by pravděpodobně řada jeho děl ani nevyšla. Marx se brzy přestupuje na univerzitu v Berlíně, kde nachází zájem ve filozofii. No a jako všichni, kteří se v té době věnovali filozofii, nemohli pominout největší figuru tehdejší německé filozofie, a to je Georg Wilhelm Hegel. Prostředí 30. a 40. let v Německu bylo rozporuplné. Na jednu stranu Německo jako stát ještě tehdy neexistovalo, bylo to vlastně taková spojení různých knížectví, hrabství, království, a to nejsilnější bylo Prusko, ve kterém vlastně hospodářsky to byla poměrně zaostalá země s rozsáhlými šlechtickými državami půdy, rozvíjející se, ale ještě přesto ne tak dominantním průmyslem. Na druhou stranu to, co hospodářsky a politicky jako Prusko nabízelo hodně intelektuální. To znamená, to intelektuální prostředí bylo plné politických debat o tom, jak by měla společnost a stát vypadat. A Marx jednou vyjádřil, když vzpomínal na té doby, tak to vyjádřil tak, že Němci v téhle době v teorii
udělali to, co jiné národy udělali v praxi, a myslím tím zejména Francii, francouzskou revoluci. Hegel byl stoupencem francouzské revoluce, obdivovatel Napoleona, ale později se z něj stal státní pruský filozof a vlastně stal se advokátem, obhájcem pruského absolutismu. Mladí studenti, kteří se seznamovali s jeho filozofií, se samozřejmě proti tomhletu reakčnímu obratu vymezovali a vznikla skupina tzv. Mladohegeliánů, levicových hegeliánů. Mezi ně samozřejmě Marx patřil. Ti souhlasili s tím v počátku, že stát by měl být stělesněním rozumu, ale odmítali to, co říkal Hegel, že takovým státem je právě absolutistické Prusko. A vzhledem k tomu, že ani nově nastoupivší Friedrich Wilhelm IV. A nesplnil očekávání mladého hegeliánů, že by konečně přišel ten osvícený panovník, který by vdechl ten rozum do těla toho státu. Naopak Wilhelm IV. Pokračoval v těch reakčních zákonech a vlastně odporu proti všemu pokrokovému. Tak se mladého hegeliáni začali radikalizovat. Po ukončení studií se Marx vrací do Trevíru a pouští se do práce jako novinář pro Rheinische Zeitung. Tato zkušenost na něj má zásadní vliv, protože poprvé musí promýšlet materiální zájmy jednotlivých aktérů. Zatímco ve studiu zabýval kategoriemi čisté filozofie, tak právě novinářská práce ho přivádí k těm praktickým otázkám a zejména na jeho slavných článcích o tom, jak se měla legislativa ve vztahu ke krádežím dřeva v lesích, což byl vlastně způsob, jak se tehdy lidi mohli zabezpečit na zimu, že prostě chodili a sbírali roští, což bylo zakázané, že čelili trestnímu stíhání. Tak začal zpochybňovat to, co Hegel říkal. Hegel totiž říkal, že stát stělesní rozumu a má vyvažovat různé zájmy jednotlivých tříd. Na tom, jak se pruský stát choval, Marx pozoruje, že stát není neutrální institucí, ale že je institucí, která obhajuje zájmy jenom jedné z třídy. To znamená v tomto případě pozemkových vlastníků, šlechty. Marx se v práci v Rheinische Zeitung naučil ještě jednu věc. A to, že totiž teorie odtržená od praxe se stává naprosto zbytečnou, je k ničemu. Nejde o vymýšlení nějakých věčných zákonů, kterými se mají dělníci ve svém boji řídit. Jde o to vysvětlit dosavadní zákonitosti, nalézt cestu, jak dojít k vítězství. Základní metodou tedy Marx v téhle době na počátku 40. let vlastně objevuje a nyní mu ještě zbývá objevit pracující třídu jakožto aktéra té změny. Ten zásadní obrat v jeho teoretickém vyspívání ale měl určitě Ludwig Feuerbach, jehož knihu Podstata křesťanství Marx četl. Byl to konec konců hit, když ji Feuerbach vydal. V ní se Feuerbach vymezuje proti Hegelovi a říká, že jeho filozofii vlastně musíme jako celek odmítnout. A základem naší filozofie nesmí být nějaký bůh, nebo nějaká idea s velkým I, ale materiální podmínky lidí, ve kterých žijí. Jenže Marx ani v téhle době ještě není komunistou, je zastáncem dělnické revoluce. Tuhletu proměnu prodělá až v Paříži, kam přijede v říjnu 1843, kde se setkává poprvé s organizovaným dělnickým hnutím, s prvníma dělnickými spolkama, které vzdělávali a organizovali dělníky. Ve svém dopise Feuerbachovi, když popisuje toto setkání, tak vlastně nešetří superlativy. A říká, že v těle těch lidech jako je to, co nazývá třídu s radikálními okovy. Třídu občanské společnosti, která není třídou občanské společnosti, která je to stav, který je rozkladem všech stavů, je to sféra, která pro své univerzální utrpení má univerzální charakter a nedělá si nárok na žádné zvláštní právo, protože se na ní nepáší žádné zvláštní bezpráví, nýbrž bezpráví vůbec. Jo? Ještě pořád, jak cítíte z toho jazyka, je to takový jako filozofický jazyk. A Marx uzavírá ten dopis Feuerbachovi a říká, tento rozklad ve počátku společnosti
je tento rozklad společnosti je zvláštní stav, tím stavem je proletariát. Že i když Marx ještě mluví v těch trošku občas temných filozofických kategoriích, tak proletariát objevuje, ale zatím ho objevuje jenom jako nejzbědovanější, nejutlačovanější třídu a postupem vývoje ve své teorii zjistí, že je to třída, která je vlastně nejmocnější a právě proto je schopná svrhnout kapitalismus. Ale k tomu se ještě dostanu. Z pobytu v Paříži také vzniká velice slavné Marxovo dílo ekonomicko-filozofické rukopisy. V nich Marx představuje poprvé svoji teorii o odcizení a první formu, nebo první variaci, formulace svého historického materialismu, to znamená nějakou teorii dějin. V roce 1844 postanou slezští tkalci a zatímco většina mladohegeliánů vlastně odsoudí tuto revoltu jako něco, co by vůbec nemělo být. Někteří autoři pak na základě dalšího vývoje přejdou už rovnou k tomu, že se z nich stanou elitáři, kteří říkají, že nejhorší vlastně je to běsnění těch divokých mas. Tak Marx naopak se staví za tkalce a říká, to je přesně ono. Tyhle lidé ukázali, že pracující třída může být aktivní dějnou silou. Spolupráce s Friedrichem Engelsem, poprvé rozvinutá v díle Svatá rodina, kde se právě vymezují proti jednomu z mladohegeliánů, Bruno Bauerovi, se stane základem dlouholetého přátelství, o kterém asi není potřeba příliš mluvit. Co je zajímavé na tomto spisku, nebo na této knize, je to, že původně to měl být krátké vymezení proti Bruno Bauerovi a jeho názorům, právě proti tomu, jak útočil na tkalce a jiné filozofické otázky. A nakonec, a není to poprvé, co se to stane, se z tohohle krátkého polemického spisku stane 200-stránková kniha, která vyjde asi o rok a půl později, než původně bylo plánováno. Tím nejzákladnějším kamenem, který Marx a Engels v téhle knize formulují, je takové pojetí socialistické politiky, že socialistická revoluce je možná, a je možná jenom díky podmínkám, které ale kapitalismus sám vytváří. A tou nejdůležitější podmínkou je dělnická třída, pracující třída. Později Engels píše, že komunismus je učení o podmínkách osvobození proletariátu. To znamená, poprvé se tady setkáváme s tím, že existuje nějaký objektivní proces rozvoje kapitalismu, který zároveň v sobě vytváří předpoklad svého vlastního ukončení. Oba dva se pouštějí do aktivní politické práce a je ustaven komunistický korespondenční výbor. Jehož cílem je v podstatě převzít kontrolu nad Svazem spravedlivých, což je taková tajná komunistická organizace, která má za cíl propagovat komunistické ideje po celé Evropě. Pokud jste nedávno viděli film Karel Marx, mladý Karel Marx, tak tam ta scéna toho převzetí je hezky stvárněná, kdy pak jako, dramaticky se tam vymění ten prapor za ním je založen tedy svaz komunistů, pro který potom v roce 1848 Marx s Engelsem se píšou komunistický manifest, nebo oficiálně manifest komunistické strany. Rok 1948 je poznamenán v Evropě vlnou revolucí a revolt. V únoru je svržen Ludvík Filip ve Francii, v březnu vypuknou nepokoje ve Vídni a v Berlíně. V Praze se nic neděje, což potom vyústí i v určité odsudky ze strany Marxa Engelse. A Svatá aliance, což bylo spojení vlastně Pruska, Rakouska a Ruska, už tak tři států, které měly dozorovat dost absolutistické poměry v Evropě, tak se pomalu hroutí a vyděšená belgická vláda vypovídá Karla Marxe ze svého území, aby náhodou nedošlo i k nějakému povstání v Belgii. Ten se vrací do Kolína, kde zakládá Neue Rheinische Zeitung, neboli Nové rýnské noviny.
a ty se stávají hlavní platformou boje v roce 1948-1949 za demokratickou změnu. Neue Rheinische Zeitung se vlastně stanou takovou organizačně politickou platformou pro a takovým levým křídlem celého toho prodemokratického hnutí. A Marx a Engels jsou přesvědčeni, že můžou dosáhnout toho, co se podařilo ve Francii, to znamená, že dotlačí buržoazii k tomu, že povstane a svrhne absolutismus, svrhne šlechtu a nastolí nějakou formu demokratické republiky, která potom povede revoluční válku proti absolutistickému carskému Rusku. To se nestane. Pruská buržoazie je příliš vyděšená z dělnických revolt a místo toho se přemkne absolutismu. Neue Rheinische Zeitung jsou nakonec zakázány, redaktoři jsou zavřeni, odsouzeni a někteří zůstanou ve vězení, někteří jsou vyhoštěni jako Marx. To poslední číslo Neue Rheinische Zeitung vychází potom 19. května 1849, je vytištěné celé rudou barvou a na tom úvodníku, který Marx napsal, se píše: Na rozloučenou chtějí redaktoři Neue Rheinische Zeitung poděkovat všem za jejich podporu, jež listu prokázali. Nicméně posledními slovy redaktorů vždy a všude bude emancipace dělnické třídy. Z Německa se potom Marx přesouvá do Londýna, který se stane už jeho konečným domovem, kde působí v centrále svazu komunistů a získává jednu z velmi důležitých věcí pro jeho další vývoj, a to je průkazka do čítárny Britského muzea. Zde se pouští do zevrubného studia ekonomie. Jedním z výsledků jeho bádání je nalezení určitých zákonitostí a podobností ve vývoji hospodářských krizí. Nicméně na začátku 50. let to vůbec na žádnou revoluci nevypadá. Marx v té době píše: Za takové všeobecné prosperity, kdy se výrobní síly buržoázní společnosti rozvíjí tak bujně, jak je to jen v rámci buržoázních poměrů možné, nemůže být o skutečné revoluci ani řeč. Taková revoluce je možná jen v období, kdy se oba tito činitelé, moderní výrobní síly a buržoázní formy výroby, dostávají do vzájemného rozporu. Nová revoluce je možná jen jako následek nové krize. Je však právě tak jistá jako tato krize. V této citátu vlastně najdeme jednu z velmi důležitých prvků marxistického uvažování. A to, že v rámci rozvoje kapitalistické společnosti se výrobní síly, to znamená kapacity té společnosti, jak právě dokáže reprodukovat a reprodukovat sama sebe, dostávají do konfliktu s formami, s vlastnickými formami téhleté výroby. To znamená, jak jsou organizované výrobní vztahy. To znamená, kdo vlastní, kdo kontroluje. Tenhle konflikt je totiž podmínkou pro to, že dochází ke krizi, k rozporu, že na jednu stranu jedna část společnosti pracující třeba vyrábí, ale nemá vůbec kontrolu nad svojí prací a nad produkty svojí práce, a na druhou stranu je menšina vlastníků, kteří jenom kontrolují, ale protože zároveň se chovají anarchisticky na trhu, to znamená, každý chce vyrábět co nejvíc, aby co nejvíc prodal, aby co nejvíc vydělal, tak dochází k všeobecné krizi. No? Krize se potom nazývá krizi z nadvýroby. Nicméně, vzhledem k tomu, že ta analýza v těch 50. letech končila, že revoluce není na pořadu dne, vyvolala ve svazu komunistů velké rozhořčení a nakonec to vede k tomu, že Marx a Engels úplně opouštějí tuto společnost a uchylují se jenom k teoretické práci a ke komentování politických událostí. Ty 50. leta nejsou pro Marxe vůbec lehkým obdobím. Osobně ho zasáhne smrt jeho tří dětí, Františky, Ester a syna Edgara. Jenny i Karl Marx jsou zdrceni a navíc nemají moc peněz, naléhají na ně věřitelé, takže musí postupně utíkat před mlíkařem, ševcem a dalšími prostě věřiteli. A musí se několikrát přestěhovat, ta situace je tak tragická, že když zemře Františka, tak si Jenny musí od jednoho francouzského emigranta vypůjčit na její rakev, aby již měli jak pochovat. A ten počátek 60. let ale není taky o moc lepší.
Je to, ta situace je tak zoufalá, že Karel Marx se snaží si pořídit místo železničního úředníka, to jste možná v tom filmu Mladý Karel Marx viděli také, a je odmítnut, a to z důvodu svého strašlivého rukopisu. Takže prostě po něm nešlo přečíst ty věci, že byl nekvalifikovaný pro to, aby mohl pracovat v nějakém úřadě. To Engels se donutí k tomu, že se vrací do rodinné firmy a stává se z něj aktivní kapitalista, což nesnáší, a v řadě dopisů si stěžuje Marxovi na to, že musí se aktivně zapojovat do vykořisťování dělnické třídy jenom proto, aby vydělal nějaké peníze a mohl tedy Marxovi dotovat. Nicméně v roce 57 dochází k další krizi a to vede Marxe opět k obnově studia ekonomie. Vznikají slavné rukopisy Grundrisse a taky příspěvek ke kritice politické ekonomie. Oba dva jsou klíčové pro vznik jeho mistrovského díla, největšího, a to je Kapitál. Jak to nevypadalo na počátku 60. let dobře, tak přece jenom už v polovině 60. let se situace zlepšuje. Engels získává nové prostředky, Marxovi se stěhují do lepšího, zdravějšího bytu a v roce 67 je připraven první díl Kapitálu. Navíc dochází po celé Evropě k oživení dělnického hnutí, rychle rostou odbory ve Velké Británii, ve Francii, Ferdinand Lassalle zakládá v Německu první masovou dělnickou organizaci, spolu se solidárními akcemi a na podporu severu v občanské válce ve Spojených státech a v podpoře povstání a Poláků proti ruské okupaci. To vytváří podmínky pro vznik velmi významné mezinárodní organizace, která se jmenuje Mezinárodní dělnické sdružení, známe pod názvem Internacionála, později První Internacionála. Ta organizace První Internacionála se od Svazu komunistů výrazně lišila. Zatímco Svaz komunistů byl tajnou konspirační organizací, zaměřenou vlastně na zejména propagandu, tak Internacionála je jiná. Werner Blumenberg, což byl jeden z aktivních účastníků a první internacionál, to vzpomíná takto. Svaz komunistů byla tajná propagandistická organizace, zatímco Internacionála byla mezinárodní sdružení nezávislých a často žárlivě nezávislých dělnických organizací v různých zemích. Marx zde neměl žádné diktátorské pravomoci. Byl jen jedním z jejich členů generální rady, takže šlo vždy o to přesvědčit ostatní, protože v Internacionále bylo zastoupeno mnoho proudů. Byli zde stoupenci Fouriera, Kabeta, Proudhona, Blankyho, Bakunina, Mazziniho a Marxe samotného. Názory sahaly od míromilovných utopických socialistů až k anarchistům, pro nějž byla revoluce záležitostí boje na barikádách. Tak tolik Blumenberg. Tato širokost ale nakonec vedla i ke kolapsu Internacionály, ačkoliv těch prvních 5 let jeho fungování a bylo úžasný a měl pozitivní dopad na dělnické hnutí po Evropě. V roce 1866 totiž Internacionála zabránila porážce stávky britských tkalců, kteří bojovali proti tomu, aby byli dovezeni stávkokazičtí dělníci ze zahraničí. A tenhle úspěch vlastně v boji proti stávkokazům zaznamenal Internacionál ještě několikrát. Život Internacionály ale nejvíce ovlivnily dvě události. Tou první byla prusko-francouzská válka z roku 1870-71, která vedla ke svržení reakční francouzské vlády a vzniku pařížské komuny v roce v březnu 1871. Pařížská komuna byla první dělnickou vládou nad velkým územím, nad městem Paříží. Do rady komuny byly lidé voleni přímo z dělnických čtvrtí. Zástupci, kteří seděli v radě komuny, tak měli plat jako ty lidé, kteří je zvolili. Komuna zrušila noční práci, otevřela podniky, které byly zavřeny, protože jejich vlastníci uprchli. A po několika málo měsících je ale pařížská komuna utopená v krvi. Karl Marx píše velmi bojovně v občanské válce ve Francii a na podporu pařížské komuny a snaží se obhájit tady ten první vládu dělnické třídy
a před útoky jak jako reformistické levice, tak samozřejmě pravice a zástupců absolutismu. A po porážce pařížské komuny po celé Evropě vlastně panuje taková panika z nějakého rudého nebezpečí. A rudý doktor, jak se Marxovi přezdívá, tak je označován za agenta Bismarcka v Londýně. Samozřejmě nesmysl, ale tak jako dneska známe také. Ale díky tomu velkému halo, které kolem pařížské komuny a kolem toho rudého nebezpečí, které zachvatuje Evropu, panovalo, tak Marxova kniha Občanská válka ve Francii čelí nečekanému úspěchu a je prodána v nákladu asi 8000 kusů. Jenže ta porážka samozřejmě vedla i k demoralizaci a vlastně vedla k druhé důležité věci, a to, že britská sekce, velká vlivná sekce britských odborářů opouští internacionálu a to zesílí jenom spory, které vedou zástupci nebo stoupenci Marxe a Marx samotný proti Bakuninovi a anarchistům v internacionále. Teď co Marx říká, že po porážce komuny nemůžeme čekat rychlé obnovení dělnických revolt, tak Bakunin tvrdí, že musíme všude, už to internacionál, okamžitě podporovat bezodkladná povstání. A ten spor nakonec vede k tomu, že Marx se rozhodne ukončit fungování internacionály a to je nakonec rozpuštěno v roce 1872 na konferenci v Hágu. To opuštění politického angažmá v internacionále, ale Marx se uvolňuje ruce k práci na dalších dílech kapitálu a finančně vlastně na tom nejlépe za celou dobu svého života. Engels prodává svůj rodinný podíl v podniku. Oba dva se stěhují natrvalo do Londýna a Marx konečně se prací k tomu, co vždycky miloval, to je k kultuře. Konec konců jeho dcera Eleonor dokonce chodí do divadelních společností a Karl Marx se chodí dívat na její představení a je považován za sice často nejstaršího člena publika, ale duchem je za jednoho z nejmladších. Kromě práce na kapitálu a kromě sledování společenských událostí, Karl Marx se věnuje také diskuzím ve své rodné zemi, v německém dělnickém hnutí. A jeho nejslavnějším intervencí je vlastně kritik durhajského programu, která se staví proti ústupkům, které byly přijaty pro sjezd dvou nejsilnějších německých organizací dělnických a takzvaný gothajský program, proto kritika durhajského programu. A Marx v něm píše například: každé rozdělování potřebných prostředků je jen důsledkem rozdělování výrobních podmínek samých. Toto rozdělení však vyjadřuje sám charakter výrobního způsobu. Kapitalistický výrobní způsob spočívá například v tom, že věčné výrobní podmínky jsou přiděleny nedělníkům v podobě kapitálového a pozemkového vlastnictví, zatímco masy vlastní jen osobní výrobní podmínku, pracovní síly. Jsou-li prvky výroby takto rozděleny, vyplývá z toho samo sebou nynější rozdělování spotřebních prostředků. Proč, ptá se potom Marx, se tedy vracíme k věcem, které jsou dávno známy? Marx tady polemizuje vlastně s tou tezí, že socialismus měl být o přerozdělování. Říká, německé dělnické hnutí se musí vyvarovat toho, aby omezilo socialismus na přerozdělování. Přerozdělování bohatství přece vyplývá z vlastnictví, z toho, jak je dané vlastnictví výrobních prostředků. Socialismus je o tom, že tento způsob vlastnictví bude změněn, bude demokratizován a ti, kteří nevlastní, budou vlastně kolektivní vlastnictví a tudíž se změní i charakter přerozdělování. V roce 1881 je Jenny Marxové, Marxové ženě, diagnostikována rakovina jater a Karl Marx onemocní bronchitidou. Jejich dcera Eleonor na toto období vzpomíná takto. Byla to hrozná doba. Naše drahá matka ležela ve velké přední místnosti, Ouřenín, byla Marxova rodinná přezdívka, v malé místnosti za ní. Oba dva, tak na sebe zvyklí, tak si oba blízcí, nemohli být spolu v jedné místnosti. Nikdy nezapomenu na to ráno, kdy se cítil dostatečně silný na to, aby navštívil matčin pokoj. Znovu jakoby omládl. Ona, mladá slečna, on milující mladík plný života.
a nikoli starý muž zničený nemocí a stará umírající žena. Oba měli brzy jeden druhého opustit navždy. 2. prosince 1881 Jenny Marxová opravdu umírá. Engels potom Eleonoře Marxové, dceři Karla Marxe, říká, že Karl Marx umřel se svojí ženou. Karl Marx po smrti své ženy ještě chvíli cestuje, právě navštíví Eleonor Marxovou v Paříži. Nicméně při těch cestách se znovu nachladí a navíc ho stihne ještě jedna nešťastná zpráva, a to je smrt jeho dcery Jenny, pojmenované právě po manželce, která umírá v 38 letech pravděpodobně na rakovinu močového měchýře. 14. března 1883 pak přijde Engels na pravidelnou návštěvu k Marxovi, a když jdou s Helen Demutovou, což byla služebná pomocnice v domácnosti u Marxových vlastně celý její život, nahoru po schodech, tak zjistí, že Karl Marx zemřel tiše ve spánku. Tak. To byl letem světem životopis Karla Marxe a nějaké základní jeho teoretické postuláty. Já bych se chtěl ještě teď na chvíli věnovat několika otázkám spojit s jeho teorií. Jedním z hlavních argumentů proti socialismu je, že nemůžeme změnit lidskou povahu. Lidé jsou od podstaty sobečtí, mají různé předsudky a přirozeně chtějí něco vlastnit, mít víc než ti druzí. Co víc, často se říká, že všechny tyto vlastnosti jsou zakořeněny nejen v lidské povaze, ale nějak biologicky dané. Vlastně lidé jsou jenom taková lepší zvířata, která jsou vlastně travá, ženou se dopředu. Marx byl razetní odpůrce této představy a už v tezích o Feuerbachovi píše, že lidská podstata není nějaké abstraktum vlastně jednotlivému individu. Ve své skutečnosti je to souhrn společenských vztahů. Zkrátka, neexistuje něco takového jako lidská podstata o sobě. Naopak, a ta se společně se celou společností, s tím, co považuje společnost za správné, dobré, užitečné a naopak, co odmítá jako neužitečné, nebezpečné, mění. A jak se mění preference společnosti, jak samozřejmě mění preference jednotlivých lidí, kteří v ní žijí. Takže abychom pochopili, jak se lidé chovají a proč se tak chovají, musíme pochopit historicky podmíněné poměry toho souhrnu těch společenských vztahů. Například ve středověku považovali lidé panovníka za někoho, kdo dostal božský mandát, že? Božské právo vládnout. Dneska, kdyby vám někdo řekl, že má právo vládnout, protože má určitou krev, tak se mu vysmějete. Je to naprosto fantastická představa. Nicméně je jedna věc, které si Marx všímá, která je člověku vlastní univerzálně, napříč dějinami. A touto podstatou nebo touto vlastností je schopnost pracovat. Člověk je vlastně pracující zvíře. Právě, říká Marx, právě ve zpracování předmětného světa se člověk teprve skutečně osvědčuje jako rodová bytost. Podměňuje sám sebe, utvrzuje sám sebe jako člověka. Tato produkce je dělný rodový život. Touto produkcí se příroda jeví jako jeho dílo a jeho skutečnost. Když citujeme ekonomické a filozofické rukopisy. Člověk je součástí přírody, ale na rozdíl od ostatních tvorů je jeho činnost vědomá, reflektovaná a záměrná. Taková vědomá lidská aktivita odlišuje právě odlišuje člověka od jiných tvorů, které něco produkují. A Marx často používá metaforu s včelím úlem, že včely dokážou vytvořit komplexní architekturu s vysokou dělbou práce, každý tam má svoji roli, ale miliony let už opakují ten proces pořád stejně. Zatímco člověk se učí, kritizuje, nachází nové postupy. Konec konců také důvod, proč má nějaké dějiny, nedělá věci stále opakovaně stejně, ale má odstup a dokáže ten svět, který mění tou svojí prací, myšlenkově reflektovat, přetvořit ho ve své představě, myslet jiný postup třeba a ten pak a aplikovat. Tohle a společně s tím, že dějiny jsou střídáním těch historických způsobů výroby,
tak jsou základem historického materialismu a Marxovy antropologie. Zároveň v nich nalezáme tu Hegelovu dialektiku, ve které nic nezůstává stejné. Formy i obsahy se mění a to je konec konců taky velká útěcha pro každou politickou činnost, protože my jsme v dějinách viděli spoustu velkých porážek, ale zároveň v těch porážkách se dá vždycky najít to semínko naděje, které nás vede do budoucnosti, které ukazuje, že věci se dají měnit, že nejsou stále. Ani lidská povaha, ani politické instituce, ani stav společnosti nejsou statické a dané. Často se při debatě o Marxově díle hovoří o tom, že Marx tady jako zavedl pojem vykořisťování, že to je ten takový ten moralistický nádech, který prostě tady dělá z kapitalistů ty zlé lidi. Ale pojem vykořisťování je vlastně původně neutrální hospodářský pojem a odráží jenom pouhou materiální skutečnost toho, že když pracujete, tak, nebo abych začal systematicky. Kapitalismus je založený v zásadě na oddělení velké většiny společnosti od nějakých životních prostředků. Dřív malý rolník mohl na svém poli orat a vytvořit podmínky pro svoje přežití. Průmyslová moderní společnost zbavila drtivou většinu lidí možnosti a se uživit jinak, než tím, že prodávají svoji práci. To znamená, jsou v zásadě nuceni do vztahu prodávat svoji práci, protože nic nemají. Když máte továrnu, najmete si dělníky a žijete z tohoto faktu vlastnictví. Protože drtivá většina lidí nic nemá, kromě své schopnosti pracovat, nemá továrnu, často nemá pole, na který by se živili, a konec konců moderní společnost by asi ani nemohla fungovat na tom, že by každý měl svoje políčko, tak prodávají svoji práci. Marx se ve svém díle snaží dopídit toho, jak je možné, že přibývá hodnota, roste hodnota a bohatství ve společnosti, protože dosavadní teorie vlastně měly to vysvětlovali tak, že jste šikovný obchodník, tak že nakoupíte něco, koupíte to levněji, prodáte to dráž a vyděláváte. Jenže v úhrnu celé společnosti by to znamenalo, že teda jedni jsou na tom hůř, druhý jsou na tom líp, ale celkové bohatství se nějak nemění. Ale jak je možné vědecky vysvětlit, že bohatství roste? A i kdyby to bylo tak, že prostě jedni mají tu výsadu, prostě v celku pořád jsme na tom stejném bohatství. A tím klíčovým je opět lidská práce. To znamená, práce, velmi předtím abstraktní příklad, vezmeme si, pracujete v nějaké továrně na 8 hodin. Za těch 8 hodin vyrobíte nějaké množství zboží, které odpovídá nějaké hodnotě. Takže ta hodnota je vždycky vyšší, než jsou náklady na reprodukci vás, respektive na váš plat. Vy dostanete nějaký plat, který odpovídá jenom části hodnoty toho vyrobeného zboží. Ten rozdíl, který je mezi tím, co pokrývá váš plat a náklady na energie, suroviny a tak dále, a tím, za kolik je zboží prodáváno, ten rozdíl je nadhodnota. A to množství, ten poměr mezi těmi náklady a nadhodnotou i míra vykořisťování. To znamená, jak moc jste vykořisťováni. Marx tady ukazuje v Kapitálu a v těch vlastně už ranních ekonomických spisech, že to je ta klíčová věc, která byla záhadou pro politickou ekonomii. To je ta věc, která vlastně přidává bohatství. To lidská práce. Marx je taky vědom toho, že s rozvojem těch výrobních sil, těch kapacit, technologií, nových továren, nových technologií, se stále víc a víc blížíme ke stavu, kdy to individuální vlastnictví je nemožné. Komplexnost výrobního způsobu a zároveň ta síla, kterou pracující mají tím, že bez nich by výrobní prostředky
nevyráběli, bez jejich práce by nemohly vůbec existovat, bez nich by kapitalismus se nemohl reprodukovat, tak roste čím dál víc. A dneska to vidíme obzvlášť. Dnešní pracující třída je násobně větší, než byla za Marxovy doby. Navíc je to třída globální, navíc je to třída propojená globální infrastrukturou. To neznamená, že by kapitál nebyl, ale jejich váha a to, že existují klíčové obory, které třeba nejsou početně velké, ale mají strategickou důležitost a vede jenom k posílení role a politické a ekonomické moci pracující třídy. Jeden takový příklad za všechny. Dnešní způsob výroby je tak rychlý, že se produkuje způsobem, který už téměř ruší sklady součástek. Jo? Prostě ta výroba jede tak rychle, že se neskladují součástky například pro výrobu automobilů, ale že pořád přicházejí nové součástky, nově se to montuje a auta vyjíždějí. Už vlastně mizí takové ty klasické sklady, kde by se prostě materiál nabíral. Když se hovořilo o protestech proti Nečasové vládě, tak se jeden čas uvažovalo také o tom, že by odboráři pracující v dopravě, že by zablokovali dálnice. Ale to byl velmi výhrušný požadavek, protože Škoda Auto, jedna z nejvýznamnějších firem, má součástky na 6 hodin výroby. Po 6 hodinách už nemá z čeho vyrábět. To znamená, že například pozice pracujících v dopravě je klíčová. Pokud se zastaví, tak ani nemusíte stávkovat v těch továrnách, protože stejně nebudete mít z čeho vyrábět, nebudou součástky. No, stejně tak pracující v jiných klíčových oblastech, jako v letecké dopravě nebo pracující v energetice, mají klíčovou pozici pro zastavení toho systému. No. Pokud tedy platí všechny ty předpoklady, tak se zdá být Marxovo myšlení a marxismus relevantní i pro 21. století. Navíc Marx předpokládal, že ta emancipace pracujících bude postupovat poměrně rychle, což se bohužel nestalo, nebo jsme viděli jiné historické zvraty. Nicméně ta jedna esenciální věc, to znamená, že organizovaní pracující se všude ve velkých revoltách vždycky chápou kontroly nad výrobními prostředkama, nad samým jádrem reprodukce společnosti, protože bez toho, že by lidé produkovali, společnost zroutila, jestli by nebyla elektřina, nebylo by jídlo, nebyl by nábytek. A tak se znovu a znovu opakuje jako takový skoro věčný vzorec těch dějin. V tom si myslím, že je ta Marxova metodologie důležitá, společně s chápáním dynamiky toho historického procesu a proměny těch kategorií, protože nic není věčné, nic není neměnné. A v tom je Marx podle mě relevantní do dneška. To má cenu studovat jak jeho politickou filozofii, tak jeho politickou ekonomii, protože nám to může osvětlit a to, co nás čeká v budoucnu, a může nás to dobře připravit a navíc inspirovat k tomu dělat věci i v situaci, kdy to nevypadá vůbec růžově. Děkuji za pozornost. Děkuji jenom Májičkovi. A teď je prostor pro diskuzi, takže se prosím hlaste. Otázkami, příspěvkami, komentáři. To nebylo asi měnou, ale tu. Tak mě
možná teda napadá jedna otázka, že tady už vlastně padly to, co zmínili ty mladí křesťanští demokraté ohledně toho, toho jako jeho postoje v tom jednom článku k těm Slovanům. Protože já taky jsem slyšela, že vlastně třeba nebyl jako by vždycky vůči kolonialismu a podobně. Když jsou takové věci, které vlastně my dneska chápeme jako úplně jinak, jo, a takhle. Jak vlastně se jakoby srovnat s tím, vlastně s jako starýma věcma, který vlastně nám potom někdo jako opředhazuje, jako, že Marx nikdy nepracoval, že neměl rád ty Slovany a podobně. Tak ten první věc, Marx nikdy nepracoval, Marx pracoval celý život, jenom jako nepracoval jako dělník u pásu, i když se teda snažil stát se tím železničním úředníkem, jako pravda. Z nouze, teda zase na druhou stranu je třeba říct nouze, ale pracoval, že? Tak jeho filozofický dílo, jako můžete říct, že tak jako spisovatelé nepracují, nebo jako básníci nepracují, nebo jo, jako učitelé nepracují, jako tak, pardon. Ne. Manažeři, no, manažeři pracují, ale v úplně jiném zájmu, ale ano. Oni vykonávají vlastnická práva kapitalistů v podniku, že manažeři jsou zvláštní kategorii zaměstnanců, protože mají vysoká privilegia, vysoké ohodnocení, že jo, často v třídním konfliktu stojí na straně vlastníků, že jo, takže oni, že jo, to taky je taky častá námitka, že jo, ale tak Marxova teorie tříd vůbec nefunguje, protože manažeři jsou taky jako zaměstnanci, že jo, taky tam pracují a jako takže prostě nemůžete vést střední boj, že jo, protože to prostě, jo. Ne, že jo. Marxova teorie tříd je taky mnohem dynamičtější, že jo, to prostě není taková jako tady jsou takové jako krabičky, jako, do kterých prostě buď patříte, nebo nepatříte. Že? Záleží, kde se v tom třídním konfliktu, na čí stranu se postavíte. Manažeři, kteří se postaví na stranu zaměstnanců proti vlastníků. No, bude řada jako nízkopříjmových, řadových pracujících, kteří budou stát v kokazi. Budou stát na straně jako vlastníků proti části svých kolegů, kteří budou chtít stávkovat, že? Lepší platy a podmínky. Co se týče těch Slovanů, tak ta polemika je historická a vztahuje se zejména k roli české politiky v roce 1848 a následných let, kdy česká politika spoléhala na dohodu a kompromis, nechtěla prostě se pustit, takže zatímco po celé Evropě se demonstrovalo a stavili se barikády proti absolutismu, tak Češi jako zůstali. A, jo, ale to je jako historická debata, tak to tenkrát bylo, to neznamená, jako, že jo, prostě nikdy nenalezneme jako takový vyjádření o vyhlazení, jo, jako prostě mi říkají, že kdyby to splynulo v jednu Německu prostor, kdyby to bylo nejlepší, což v tehdejší době je vlastně jako docela pravda. Ale to je historická jako nějaká, jak to říct, historický komentář. Který, jako, s tím kolonialismem Marx tam má vlastně několik věcí, asi nejzásadnější je text o britském panství v Indii. A jsou dvě věci. Za prvé, Marx poplatný svojí době nemá úplně není takový, že by vyznával teorii uznání, to znamená, že jakoby, ty národy mají svůj specifický vývoj. On prostě říká, za daného faktu kolonialismu a rozšíření kapitalismu je vlastně britská správa pozitivní v tom, že vytrhne ty lidi jako z barbarství. On říká prostě, jako, jo, prostě z primitivního způsobu života, předkapitalistického, protože jenom v kapitalistickém způsobu výroby se rodí podmínky pro pozitivní překonání, to znamená pro nějaký jako pro socialistickou společnost právě tím, že vytvoří materiální základnu pro tu socialistickou společnost, která je kolektivně spravování, která znamená kolektivní spravování výrobních prostředků. Takže tam jakoby samozřejmě v mnoha článcích on odsuzuje potom jako masakry jako britských vojáků a původního obyvatelstvu, ale jako ten dějinný vývoj, jo, je pro Marxe poměrně jasně daný. Tak, ještě tam byla ještě nějaká jiná otázka? Třetí. Ne, to už je to. Jo, dobře. Tak další otázky. Petr Johel. Zkusím asi tři věci možná.
zeptat na otázku vlastně prehistorie a historie. Asi víš, na co se ptám. Nebo, jo, prostě teda ústraně vypořistila otázka společnosti, pokud si to dobře pamatuju, tak to vám říká. Není konec dějin. Není to ráj na zemi. A to, co už čem žijeme, teda žijeme v prehistorii a tak si tady dejme tomu, jo, ústraně vypořistila otázka společnosti, kdyby umožnila, že jsme nežili v dějinách. Čili, co si myslím, že jako to je hodně důležité vzhledem těm různým interpretacím, že tady vlastně ten Markusí je ve skutečnosti taky ráj na zemi, což si nemyslím. No, takže to je jedna věc, na kterou jsem se chtěl zeptat. Možná jenom spíš poznámka, jak teda uplatit Marxe v dnešních podmínkách, jak tedy odpovídá nebo neodpovídá současný kapitalismus, teda jeho teorii, nebo jak tu teorii uplatnit v současném kapitalismu. To si myslím, že určitě téma na nějaký cyklus. Jako jo, to paní, že tady v Praze máte jakékoliv možnosti. No ještě dvě věci. Pokud jsem dobře rozuměl tomu aspektu stavu jaksi krize a revoluce, no, tak tam bych byl možná opatrnější se zřetelem teda na revoluční hnutí roku 1968, když to bylo včera, já jsem tu teda bohužel nebyl, což je období konjunktury. Možná, že i ta francouzská lidová fronta, což jo, druhé poloviny 30. let, zase je už to období, kdy krize končí, takže jsme výrazné revoluční hnutí. Takže tady bych byl opatrný a pokud chtěl bych ještě se zmínit, to je teda Engels, pozdní Engels, ale Engels říká, možná bys to mohl okomentovat, já si nemyslím, že to je v rozporu s Marxem, ale říká, že jsme příliš zdůrazněni ekonomický moment, jestli tenhle ten citát znáš, jako do jisté míry. Takže vlastně poslední instanci je ekonomický model rozhodující, ale prostě současně na tu ekonomiku samozřejmě působí politika, takže ne zase, aby tady byl ten fatalismus. A s tím českým jenom, jako to tady zaznělo v tom roce 1848, ale bylo květnové povstání, byli samozřejmě, jo, sice jako týden nebo nějak takhle, a já dokonce nevím, jestli Polišenský neptal, že to hodnotil Marx dobře a vyčítal Němcům, že nechali Pražany na holičkách, ale jen tak mimo. Tak možná bychom těch dotazů sbírali díl, dřív více teda. A teďka nevím, kdo se hlásil dřív. Ne, to je jako, když se to vlastně vrací, ta otázka toho 1848, když se dobře o tom píše vlastně Rupník v dínách KSČ, tam šlo o to, že prostě česká politika byla panslavistická. Prostě ta česká politika, to byla orientace na Rusko, musíme si uvědomit, že tedy opravdu Rusko bylo četník Evropy, který prostě byl to nejreakčnější režim, který se pak všichni nejenom liberálové báli, ale samozřejmě socialisti, protože to fakt znamenalo, že to jako, jestli už byly někde nějaké dobytky pseudo-buržoazní republiky, jo, buržoazní demokracie, tak tohle vyskutu to úplně zlikvidovalo, což byl vlastně absolutismus, jako to udělalo vlastně v Rakousku, když byla revoluce. Takže tam vlastně šlo o to, že ten Marx se prostě bál, že ty Češi by byli na straně Rusů. A bohužel je pravda, má, jo, že on tady napsal, že v prvním kolo smete revoluce, tak bude český národ. Dokonce to, protože byla přesně jako za reakce, ale já si nemyslím si, že by to jako, on to byl nemyslel jako politicky, ale nemyslel to prostě národně, že by jako měl zničit.
takový já teda mám svůj pocit toho, co citoval z Medusy. Tak Matěj Pintera, no? Teda, že veľa sa hovorí o Čechoch, ale Marca, ja myslím, že rozčulili na slovenský národobuditeľa, ktorí sa teda postavili priamo na stranu Rakúska proti Maďarom, teda dokonca aj postali proti Maďarom, tak myslím, že to bol ten moment, ktorý je ešte viac rozčulil ako tí Češi. Poprosím jenom maličko odpověď. Jo, dobrá. Tak jo, já začnu od toho posledního, od Matěje. Ano, jako to prostě to je dynamická kategorie. To je prostě třída, u Marxe je dynamická kategorie, a kterou jasně, jako prostě, a není esencialistická v tom smyslu, že by měla nějaký jako předem daný vlastnosti, kromě toho, že prostě nevlastní výrobní prostředky. To je jako hlavní kritérium. Jo, dělníci nejsou hodní jako jenom proto, že jsou vykořisťovaní nebo nějak jako šlechetní. Že jo, to, vlastně není, to není předmět té analýzy. Předmětem té analýzy je to, že oni díky svojí pozici v kapitalistické výrobě jako jediní mají moc tu výrobu, způsob výroby změnit, protože ho můžou převzít, protože oni jsou přímými aktéry produkce. Tak. Dobrá. K tomu, co říkal Petr Rohel, ano, Petr Rohel má naprostou pravdu, je třeba číst Marxe a číst ho hodně a znovu, to je úplně správně. Nakonec od roku 2008, od té velké krize, o které bude v neděli ještě řeč, tak vznikla celá řada kroužků zájmových studijních, které čtou Kapitál. Jako, fakt jakoby úplná expoze v západní Evropě a ve Spojených státech, tedy v Čechách ne, o to číst Kapitál. Takže kdybyste někdo měl tady zájem udělat si kroužek i čtení Kapitálu, tak samozřejmě můžeme dohnat světový trend. Když Petr Rohl mluvil o tom, že historie teprve začne. Ano, ta představa je opravdu taková, že my v těch třídních společnosti žijeme v nějaké prehistorii plné brutality, násilí, vykořisťování a že až s koncem těch třídních společností nastane skutečné dějiny lidstva. Ale v nich samozřejmě bude docházet dál ke konfliktu o tom dalším směřování. Když ruský revolucionář Lev Trockij se zamýšlel nad budoucí socialistickou společnosti, říkal, v budoucí socialistické společnosti bude bezbřehé množství proudů, které budou diskutovat a budou se střetávat v politice o tom, jak dál postupovat, jaké budou konkrétní kroky, že jo? Jestli my si můžeme představit, že jo? Tak co uděláme třeba s klimatickou změnou, že jo? Jak ji budeme řešit, jako budeme ji řešit nějakým centrálním plánem jako na energetickou síť, nebo budeme ho řešit decentralizací, že jo? Nějak se řešit bude muset, že jo? No, jak se bude přerozdělovat bohatství, že jo, které bude potřeba jako zásadně přerozdělit. Jak rychle, jakým směrem. To znamená, ano, ekonomická základna determinuje nějaký prostor pro to jednání, je to nějaký vějíř. Takže to, co říká Anglosano, v poslední instanci jako je důležité, jaké materiální kapacity ta, která společnost má. Jo? Ale je tam nepřeberné množství volnosti v politice a v tom, jak bude ten politický vývoj dál probíhat. Konec konců minulý režim je dobrou ukázkou toho, jak politika jakoby ovlivňuje, nebo jak politická nadstavba, aby jsme byli přesní, ovlivňuje tu hospodářskou základnu.
To masivní přerozdělování byl politický akt, který měl legitimizovat minulý režim. Že jo? Aby se mohl nazývat socialismem, tak musel poskytovat mnohem víc některých věcí, než poskytovali třeba západní sociální státy. Jo? To je přesný jako vliv nastavby na základ. A když se bavíme o Marxově a hospodářské analýze a současnosti, já bych chtěl doporučit Michaela Wolfa. Richarda Wolfa. A blog, který se jmenuje Long Depression, dlouhá deprese, což je soudobý marxistický ekonom, který tvrdí, že vlastně od roku 2008 žijeme v táhnoucí se stagnaci, která do dneška globálně se nedostala na ziskovost a před rokem 2008. Takže to pro ten systém, když na krátkodobě v nějakých jako mikroukazatelích vykazuje růst, takže vlastně globálně je ten systém stále jako v stagnaci a nevypadá to, že by se z ní dostal. Takže i v tom, a já souhlasím s tím, že bychom měli mít nějakou jako delší debatu na hospodářskou analýzu současného globálního kapitalismu. Ale jsou velice silné a přesvědčené názory na to, že Marxova analýza za použití pracovní teorie hodnoty a zákona klesající míry zisku, tak vlastně poskytuje nějaký rámec, nějaký nástroj na vysvětlení toho, proč ten systém vlastně stále stagnuje. Tak další dotazy, prosím. To bylo do hodně přirovnání nebo příkladů, jak Marxův popis kapitalismu i v dnešní době je stále relevantní a funguje to, co tehdy popisoval, ale zároveň, když to třeba přirovnám ke včerejšímu úvodu o Babišovi a jeho vzrůstu moci, zároveň jako jak mu česká levice parlamentní dopomohla k tomu moci svým de facto úpadkem a byli jsme svědky jako obrovského krachu jako české parlamentní levice a zároveň jako jistých jako nějakých nadějí té neparlamentní levice. A tak otázka zní, do jaký míry ten Marx je atraktivní pro českou společnost. Když to třeba hodně přetransformuju, jak toho Marx udělá atraktivním, lomeno tedy, jak zbaví českou společnost antikomunismu, ale to je trošku otázka jiným směrem. Ale zároveň já chápu, že z těch osobností tak Marx je chápal jako relativně jako pozitivní postava, ale zároveň prostě furt je brán jako někdo, když se člověk ohání marxismem, tak už je chápan strašně ostrakizován. Jako člověk, který jako není vůbec připuštěn k jaký diskuzi dál. Otázka je, do jaké míry je správné argumentovat otevřeně Marxem, nebo to je správné, samozřejmě je, ale do jaké míry společnost to je schopna v tu chvíli přijmout a jak se k tomu postavit. Zdali, jako by jsme v době, kdy to je správná cesta otevřeně se tomuto postavit a zkusit ty vydělákat otevřeně na marxismus, slomeno marxistické myšlenky v našich představách teď a tady, hned. Zdali, jakoby, když mám to připravení. Já se bojím, že jakoby po výhře Okamury, Babiše a podobných postav otázka je, co společnost žádá a přeje. Jestli skutečně chceme, nebo my to chceme, ale zdali, jakým způsobem to aplikovat. Další, prosím. Pan Ořčica. Na Wall Streetu. Druhá věc, já mám jeden dotaz. Jak se dívám na rozvíjení Marxe v současné době? Co třeba pojem neomarxismu? Máme ho brát jako, že to je normální pokračování rozvíjení Marxe, nebo je to rozmělání jeho myšlení? Mám brát někdo to jako poctu nebo jako nadávku? A jak se mám vysvětlit to, co píše
idealizovaní komunisti. A ty ostatní, kteří se snaží něco po Marxovi psát, takže jsou vlastně neomarxisti a že nejsou to ty praví. Tak další dotaz, prosím. Dá říct bonmot z takových těch kruhů, které jsme konkrétně od Michala Hausera, že bychom se měli soustředit na to z Marxe, kde Marx překonává Marxe. A tak možná otázka pro kohokoliv, kdo tady sedí, kdo jako tuší, co by se mohlo jednat a jak to jako nastínit, co se tím může mít na mysli. A jestli nikdo jako nikoho nic nenapadá, tak to nechte zapadnout. Další otázky. Dobrá. K té otázce, co dělat s marxismem dneska, myslím, že to má dvě části. Ta první věc je osvojit si ho. To je věc, která je prostě důležitá. Prostě pokud ten nástroj chceme používat, musíme ho s ním umět zacházet. Nedogmaticky, ale to vás Marx naučí, jako když to opravdu čtete. Jako, já se hned dostanu k tomu, jak já s čem, jako k tomu výkladu jejich Marxe. A když studujete Marxe, tak vás naučí být nedogmatický. No, když ho čtete, když čtete opravdu ze zdrojů, když nečtete brožurky, které často vycházely za minulého režimu, tak když studujete Marxe z Marxe, tak myslím, že to je dobrý začátek pro kritický uvažování. A to je jedna věc, to znamená osvojit si tu teorii. Druhá věc je, aby byl marxismus relevantní pro českou společnost, tak jeho nositelé musí něco znamenat. A ne v tom, že to mají být jako hvězdy popkultury, ale že to budou politický aktéři, kteří budou aktivní, kteří budou součástí hnutí, kteří vybojují, já nevím, dostupné bydlení, jo, zastaví nějaké reformy, prostě budou to politické osobnosti, které budou schopný ten marxismus ukázat jako relevantní nástroj. Je to není jenom nějaká teorie, nějaká stará z 19. století, nebo nějaká, která vede k totalitě, jako k hrůzám, ale že to je teorie, že to je nástroj pro boj tady a teď za lepší svět. To si myslím, že jsou dvě důležité věci, které spolu souvisejí. Tak, neomarxismus, postmarxismus a KSČM jakožto jediný dědice jako Marxe. Tak, neomarxismus a postmarxismus jsou pojmy, jsou to kategorie společenské teorie, které mají svůj obsah. Ti, kteří je často používají, ten obsah neznají. A používají to jenom jako nálepku a vlastně jako nadávku, jo? Jako neomarxisté z Bruselu, kteří chtějí zničit český národ, jako je klasická taková věta. Je to opravdu nadávka. K neomarxismu patří celá generace frankfurtské školy a myslitelů, kteří významně přispěli k analýze kultury, médií, z marxistických pozic. To znamená, je to teoretická výbava levice, kterou bychom rozhodně neměli zahazovat, kterou bychom měli jako znát a diskutovat o ní, protože tam prostě patří. Postmarxismus je také nějaká interpretace marxových myšlenek, že on nejznámějšíma postmarxistickýma autorama je Laclau a Mouffova. Můžeme mít řadu výhrad k té reinterpretaci jako Marxe a dalších revolucionářů, kteří se k marxismu hlásili, kterou tyhle dva autoři provádějí, ale je to nějak součást, řekněme, nějakého širšího levicového hnutí. Pak je klasická, autentická marxistická tradice, který se hlásí Sozol, která vlastně stojí v tradici myšlení Marx, Engels, Lenin, Trotsky, Luxemburgová, Antonio Gramsci a další, a která trvá na vlastně těch základních pilířech, na emancipace pracujících, či na pracujících samotných a revoluce nutná k svržení kapitalismu. KSČM neví o Marxovi vůbec nic. Já jsem měl několik možností být na několika seminářích, které se měly tomu tématu věnovat.
to jsou fráze. To jsou prostě normalizační fráze, produkty, věty, ve kterých nic není. Analytická hodnota toho všeho, co produkují, je nula. Jo? A to vlastně souvisí s tím, o čem jsme se bavili minule. Že ta strana je programově vyprázdněná a ideově taky. Jo? Oni jsou věrní, oni jsou jako věrní, věrní Marxovi. Ale oni o něm jako nedokážou přemýšlet, nedokážou používat marxismus v 21. století. To znamená, jako když řeknete, Karl Marx řekl, tak oni jako pokývají, jo, a není to předmětem debaty, protože je tam víra, jo, ale už tuhle tu víru nedokážou přetavit v nějakou intelektuální činnost, která by analyzovala dnešní svět, jo, jakoby rozumět marxistickou analýzu bezpečnostní krize třeba ve vztahu k uprchlíku. To prostě není možný, že jo? Prostě nedokážou do těch starých kategorií vůbec zapasovat. To znamená, až na čestné výjimky. Nečestné výjimky lidí, kteří jsou třeba součástí toho klubu samosprávných komunistů, jo? To je jako pár jednotlivců, kteří se snaží nějak číst toho Marxe, přemýšlet o něm a snaží se vysvětlit svým natvrdlým spolustraníkům, že ty věci jsou nějak jinak, že mají nějakou hloubku třeba, že to prostě nejde jenom opakovat, jako jak nás učí zákonitosti historického materialismu, je objektivním zájmem, blablabla, ale tady, jo, takhle se jedou, jako ta fráze. No, to je, to, já jsem jako velmi, velmi skeptický k intelektuálním potenciálu, jako uvnitř KSČM, co se týče marxismu, teda jako nejen marxismu. Tak, další otázky, prosím. No, pan? Zorfou nové čtení Marxe je jako zvláštní reflexe eurokomunismu v českém prostředí. Jo? To znamená směru, aha, eurokomunismus. Směru, který se rozvíjí na západě od nějakých 70. let, zejména pod vlivem italské komunistické strany, ale i dalších, které se snaží vymezit proti sovětskému modelu, zároveň si snaží udržet nějakou aspoň revoluční retoriku, ale v zásadě se vlastně posouvá k nějakému levicovému sociáldemokratismu, jako velmi, velmi jako zhruba. Jo, reprezentují právě západní komunistické strany, jako se přihlásí k tomu eurokomunismu, a to Ransdorfovo čtení je vlastně podobný a snaží se nějakým způsobem autenticky a tady z českého prostředí vyrovnat se všema, jako se stalinismem, s 68. s reformním procesem, i s těma západníma trendama, který on potom jako načerpává hodně jako poslanec a europoslanec, jako tak tam se s tím hodně setkává. Takže to by byla taková jako specifická podle mě česká verze eurokomunismu. Asi. Ale to dílo by teda stálo za rozbor a vznikla teď knihovna Miroslava Ransdorfa, která má za cíl to dílo zpracovat a nějak přenášet české veřejnosti. No, uvidíme, co z toho bude, ale tak Matěj. Ještě bych se zeptal já na jednu věc. Zmínil jsi vlastně teorie odcizení z roku 1844, kdy vlastně Marx jako vyvíjí koncept, kdy člověk vytváří bytost, která ho potom dehumanizuje, kapitál. A často kritika je, že to je mladý Marx, který byl pod vlivem Hegla, a že se zralý Marx od toho byl odprostil. Je to například Althusser, který to tvrdí, že existuje tzv. Epistemický zlom a že Marx v kapitálu už nemá to ocenění nic společného. Tak co si o této kritice myslíš? No, já si myslím, že to není platná kritika, protože v kapitálu najdeme prostě pasáže, které přímo logicky navazují na teorii odcizení. Je to ten proces, jako,
Jo, jako Althusser vlastně pak čte pozdního Marxe jako antihumanisticky, to znamená čte jako dějinný proces, jako objektivní proces, že jo, kde ta lidská aktivita jenom je podřízená, že jo, vlastně, že to je jakoby, lidská aktivita je produkt jako objektivních dějinných sil, že jo, toho pohybu, zákonitosti dějin. A to je v úplném rozporu s tím, co Marx říká a co konec konců politický praxi vždycky dělal, že jo, snažil se podporovat jako ty revolty, které vznikaly. A že ve stanovách první internacionály, že emancipace pracujících musí být čin pracujících samotných, to je prostě Marxová formulace. A i v Kapitálu jakoby pokračuje ne v termínech filozofických a v těch jako hegeliánských, ale pokračuje tam jakoby teorie odcizení a to, že ta emancipace je možná jenom potom jako společnost jako sdružených vlastníků výroby. Jako tam ta teorie odcizení je prezentována opačně, že není jako z toho individuálního pozice, ale z té kolektivní pozice. To znamená, že jako samozřejmě odcizení se ruší tím, že se z těch pracujících stanou vlastníci a ti, kteří kontrolují tu produkci té společnosti. Jo, systému, kdy neexistuje oddělení pracovníka od výrobních prostředků, neexistuje odcizení. Tak máš někdo nějaký dotaz? Poznámku, připomínku? Komentář? Tak Petr Rohá ještě? Takhle, jestli nikdo není ještě, jo? Že nebrání někomu, asi drobnosti. Mluvili jsme o těch směrech, o frankfurtské škole, o tom nakonec levé marxismu. Čili je to strašná výzva, ten vývoj toho myšlení, které je nějakým způsobem inspirováno, ty otázky jak autenticky, aby tady bylo reflektované. Když se tam podaří zajít do německý knihovny nějaký, tak je to, nebo v případě francouzský, tak je to strašný. Jo? Prostě tady ta základní literatura z těchto směrů není. Takže nějaký tady padly ty kroužky. Opravdu je to důležitý a samozřejmě to ta otázka ty rovnováhy. Přecházejí do ty teorie v praxi a naopak. No, druhá věc, já bych byl opatrnější s tím Althusserem. Protože taky to dílo je velice rozsáhlý, je tam i strašně zajímavý životopis toho autora. Jo, já nevylučuju, nejím teď na to čas, že přece jenom některé ty aspekty jako vystíhl a spíš bych chtěl, že kdo se o to zajímá, ať už jakkoliv, ať už kriticky k Althusserovi a jeho chápání marxismu, nebo prostě jenom z nějaké zvídavosti, nebo třeba přísněji, tak samozřejmě u nás je aspoň to, že Petr Kužel vydal teda velkou monografii o Althusserovi a jsou jeho fantastické memoáry, budoucnost je dlouhá, kdo by chtěl nějaký takový skoro bulvární, tak ať už úmyslně nebo omylem, Althusser jak si masíroval svou depresi své manželce, tak to byla zavělý. On se s tím tady v každém případě bylo, bylo tady Májové skrytnutí. Není to nic velkého, ale to bychom byli jako velmi upozorní, když jsme i ty slabé levicové tradice tady jaksi
A Ausu potom jako prostě nejde o panslavismus, to možná máš 40, to možná strašně málo, ale jde o austroslavismus. A prostě i Palácký, jak si tady, tady samozřejmě Levičák nebyl, tak samozřejmě před carským Ruskem varoval. Další dotazy? Prosím, jedna majíčka. Jsme se vlastně dostali ke konci, je skoro tady vlastně čas na oběd. A po obědě ve 14 hodin se zde sejdeme nad diskuzí o Evropské unii reformovat nebo zničit. Tady hodiny. Tak se budu těšit a děkuji vám za účast diskuze. Děkuji jenom Majíčkovi.